Na posledním zastupitelstvu města Klášterce bylo rozhodnuto o navýšení poplatků za svoz komunálního odpadu. Z dlouhodobého hlediska totiž růst cen za ukládání odpadů bude pokračovat a my tedy jsme stáli před rozhodnutím, co s tím. Ty nůžky toho, co město vybírá, a naopak, co za ty odpady platíme, se totiž neustále rozevírají. A tak i přesto, že nyní ten poplatek se zvýšil poměrně dramaticky na 960 korun za rok, byť je umožněna splátka na 3 splátky, takže tato možnost tady je, tak nepokryje celkové náklady. Dostáváme se, že předpokládáme, vybereme nějakých 10 milionů, ale dalších 20 milionů bude muset zaplatit město Klášterec nad Ohří. Takže ta křivka, byť to trošičku napravujeme, se stejně dál bude rozevírat. Ona ta cena na první pohled vypadá dramaticky, ale to měsíční zvýšení je zhruba o 38 korun. My si myslíme, že tohle opatření muselo přijít. Nechceme teď v dalších letech dělat další opatření. Nicméně zůstalo v té vyhlášce to, že děti u nás v Klášterci neplatí tyto poplatky. My potřebujeme mladé lidi, podpořit mladé lidi, kteří už tak na tom nejsou úplně jednoduše, když začínáte s mladou rodinou, tak alespoň tohle opatření, které jsme v minulosti realizovali, jsme ponechali. Samozřejmě zůstávají i další úlevy, jako jsou seniori nad 75 let, ti platí polovinu. Město Kadaň žádalo o dotaci Národní sportovní agenturu. My jsme v loňském roce požádali jako město o dotaci Národní sportovní agenturu na obnovu vodního kanálu slalomového tady na Ohři. A čekali jsme tady poměrně dlouho, protože až po prázdninách letošního roku jsme se dozvěděli, že jsme s touto dotací neuspěli. Město bude žádat o dotaci z Národní sportovní agentury i v příštím roce. Jsme mezi tím připravili několik studií, které se překlápí do projektových dokumentací na ostatní sportoviště. Bude se jednat o fotbalový areál, bude se jednat o zimní stadion a také nově jsme teď zadali softballové hřiště, protože softball se nám tady šíří v Kadani dobře a je to populární sport, takže postupně bychom tato sportoviště chtěli s využitím dotací z Národní sportovní agentury obnovit a zlepšit. V Klášterci byla nově zrekonstruovaná 2 dětská hřiště, a to v ulici Topolová a na Vyhlídce. Na hřišti v Topolové ulici byly odstraněny staré herní prvky a byly nahrazeny novými. Nově tam byl přidán kolotoč a houpačka pro děti. Cena těchto prvků je 85 000, s úpravami povrchu to celkově stálo 100 000 korun. Na dětském hřišti v ulici na Vyhlídce byly také odstraněny nevyhovující herní prvky. A byly nahrazeny novými. Nově tam byla přidělána trojhrazda, průlerská lev a vahadlové houpadlo. Herní prvky a úpravy tohoto dětského hřiště stály město 124 000 korun. Bohužel na tomto hřišti nám cena vzrostla o 20 000, protože v době, kdy ještě zrál beton, prvky byly označeny, že se tam nemá na ně lézt a chodit, tak nezodpovědní lidé nám tam prostě na ty prvky lezli, tím pádem to zničilo, muselo se to všechno znova přebetonovat, což teda stálo 20 000 korun. Před půl rokem získalo město Kadaň od Asociace poskytovatelů energetických služeb ocenění za přípravu EPC projektů. Nyní dochází k výběrovému řízení na zhotovitele těchto energeticky úsporných opatření. EPC projekt znamená to, že dodavatel zafinancuje realizaci úsporných opatření, to znamená třeba solární elektrárny, výměna oken, osvětlení a podobně. A z toho budou plynout nějaké úspory. Ty úspory budou pro město například 100-200 tisíc korun měsíčně nebo ročně, to záleží, jaký typ budovy to bude. A z toho se bude platit ta investice toho dodavatele. To znamená, že město stejně by muselo
investovat například do zimního stadionu, do vnějšího pláště, výměna toho osvětlení, které už je morálně zastaralé. A toto bedro teď bude nést ten dodavatel. Takže dodavatel zainvestuje ze svého a z následných úspor mu to bude spláceno v pravidelných splátkách po dobu cca 10 let. Takto je po republice realizováno několik projektů pro města i kraje. A oni garantují tu úsporu a pokud ji nedosáhnou, což je třeba říci, pokud nedosáhnou úspory, tak to budou platit za svého a nebude to na nás. Takže pokud se to nepovede a pokud budou opatření taková, že nedosáhneme úspory, třeba na zimním stadionu, tak nás to úplně tížit nemusí, protože ten dodavatel nese tu tíhu toho projektu. Do zadávacího projektu město Kadaň zařadilo všech svých 27 objektů. Je nám jasné, že jak pro nás, tak i pro to dodavatele jsou některé budovy lukrativnější. Tak jde nám především právě o ty sportoviště. Sportovní hala, zimní stadion a pak veškeré naše příspěvkové organizace, školy a školky. Město Kadaň se snaží na školských zařízení postupně vyměňovat zastaralé osvětlení za nové. Tímto projektem by však bylo vyměněno veškeré osvětlení najednou bez použití finančních prostředků města. V průběhu letních prázdnin probíhaly na školách a školkách v Klášterci plánované opravy a rekonstrukce. Ono to na první pohled není vidět, ale těch akcí je poměrně hodně. Vidět jsou třeba plochy, které se udělaly například u základní školy školní, či petlerské, či krátké. Ale to, co se vlastně dělá uvnitř, že je nová kuchyně v mateřské škole ve Školní ulici, že je tam nový nákladní výtah v krátké, nebo zvedací plošina na schodiště na základní školy petlerské. To jsou samozřejmě věci, které běžný občan nevidí a my je každý rok realizujeme. Dále to byly chodníky u mateřské školy v Dlouhé ulici, v areálu mateřské školy v Souběžné ulici bylo vyměněno veřejné osvětlení, na základní škole ve Školní ulici byla provedena rekonstrukce rozvodu vody, v základní škole Petlérská byla provedena oprava vstupního schodiště a renovace podlahy v tělocvičně, včetně raritní prohlubně pro skok o tyči. Na budově základní školy Havlíčkova byla provedena kompletní výměna okapů a základní umělecká škola má novou fasádu. Kadaňské gymnázium svým průvodem městem oslavilo 220 let od svého založení. Ten průvod je tradiční, protože se dělá v podstatě v každém kulatém výročí po přibližně 10 letech. Jdeme nejdříve k zemědělské škole bývalé, pozdravíme tam žáky učitele, následně pokračujeme k jedničce, ke trojice, k pětce, k dvojice a končíme vlastně u stavební školy. Dnes nebo letos jsme k tomu přidali ještě archív, protože to bylo místo, kde gymnázium vlastně poprvé vzniklo. 20 A to je takový moje dárek pro vás. Tak ať se vám daří. Děkujeme. Oslavy vzniku gymnázia v Kadani pokračovaly odpoledne dnem otevřených dveří. Kromě takových těch klasických událostí, jako si představení různých předmětů, které se tady vyučují, tak máme takové jako speciality, které v letošním roce jsou 3 výstavy. 2 výstavy se týkají historie školy, jedna se týká, kde všude tedy gymnázium sídlilo, to znamená, jsou tam fotografie budov, které jsme sídlili, plus plány a třeba fotografie i pedagogických sborů, které v té době na těch školách působily.
A druhá výstava je o životě školy, to je taková obecná, protože jsme požádali naše absolventy, absolventky, bývalé učitele i současné, jestli by nám neposkytly fotografie ze života školy. A z těch několika v podstatě set fotografií se vytvořila taková hezká výstava, která tak jakoby mapuje vlastně to, co se tady na gymnáziu dělo před těmi 50, 60 lety, 70. A třetí výstava, to je tak jako vizuálně asi nejhezčí. Na gymnázium často míří i studenti nebo studentky, kteří jsou umělecky nadaní. A ti to potom vlastně, když vystudují gymnázium, tak pokračují v té své umělecké tvorbě, jako už třeba malíři, sochaři. A tak ta třetí výstava vlastně týká těchto našich absolventů, absolventek a i našich učitelů, kteří tady buď působí nebo působili na naší škole. Druhý den oslavy pokračovaly opět dnem otevřených dveří v budově gymnázia a večer v Kulturním domě Střelnice dnem pro absolventy. Vážení cestující, z technických důvodů je přerušen provoz. Vozidlo má poruchu. Děkujeme za pochopení. Hej, na co já jsem si sebou bral ty křížovky? To si je tady rovnou můžu vyluštit na lavičce. No já jsem si do telefonu stáhl nějaký divadlo a vůbec nevím jak. Jo, šéfe, říkal jsem, že budu na dovolený. Důkaz ještě nemám. Ale abyste věděl, že makám i tady na dovolený, tak něco už vím. Adéla ještě nevečeřela. Jezdí se máš dítě. Ty vole, tak jako tady. Uní. No, a hraju. No, pojď. No to si děláš. Klid. Maska jenom vysával. Už zase. Luďan už zase běží. Já nevím, o co tomu Karlovi jde. Kamarád taky rád. A on byl Karel vždycky lakomec. Jediná přerušovaná věc, která stojí za to. Klášterecké divadelní žně. Bílou pastelku jako symbol neviditelného světa nevědomých bylo ve středu 15. října možno zakoupit v řadě měst republiky. 20 korunou tak byla šance pomoci těm, kteří se snaží zvládat život ve tmě. Akci Bílá pastelka 2003 už 4. rokem pořádala organizace nevědomých a slabozrakých SONS u příležitosti Mezinárodního dne Bílé hole. Cílem celonárodní sbírky bylo shromáždit peníze na výukové programy pro lidi, kteří se učí zvládat samostatnou chůzi se slepeckou holí a žít normální život poté, co ztratili
zrak. Pomocí nevidomým vrátit se do života se věnuje obecně prospěšná společnost Tiflo Service, která je spolupořadatelem sbírky. V loni se ve městech a obcích republiky prodalo 300 000 bílých pastelek a sbírka vynesla více než 5 milionů korun. Přispět letos mohli i obyvatelé Chomutova. Do akce se zapojila také střední zdravotnická škola v Chomutově, jejíž studentky chodily po městě a bílé pastelky nabízely ke koupi. Pokladničky s vybranými penězi byly zapečetěny a odeslány do Prahy. Vybraná částka by měla být známa v nejbližších dnech. Rozsáhlou modernizací prochází chomutovská městská policie. Ta má za cíl ulehčit a zkvalitnit práci strážníků. Město by mělo být bezpečnější. Několik novinek zaznamená kamerový systém. Základní změna bude ve změně nových kamer, které budou moci sledovat své okolí jak v barevném režimu, když je dostatek světla, tak i v černobílém režimu, když je tma a barevná kamera nebude moci docílit k příslušné kvality záznamu. Ten záznam, přenos signálu bude digitální, nám to umožní zaznamenávat záznamy z kamer na digitálním zařízení, které umožní mnohonásobně rychlejší, efektivnější vyhledávání. Plánovaná modernizace si vyžádá výměnu většiny ze 13 kamer. Ty získají novou schopnost, a to automaticky se přestavovat dle naprogramování na vytipované lokality. Znamená to, že pohyb kamer nebude záviset jen na obsluze. Operátor se bude věnovat pouze té kameře, která zaznamená nějaký problém. Ke změně došlo i v místnosti obsluhy kamer. Ta byla sloučena s dispečinkem. Sledovat dění na monitorech tedy budou 2 pracovníci městské policie. Novinkou je také to, že řady městských strážníků obohatila 40 dalších policistů. My chceme postupovat v rámci programového prohlášení koaličních stran, kde jedním z bodem je zavedení územní služby strážníků nejenom po dobu odpolední a dopolední, ale i po dobu večerní. Proto se ve městě v různých oblastech objeví hlídky strážníků v době do 3 hodin i v době odpolední do 22. Městským strážníkům budou přiděleny rajony a ty budou pravidelně navštěvovat. Město bylo rozděleno do 6 lokalit. Novinkou je i vybavení městských policistů. Není to tak dlouho, co byla zakoupena 2 nová služební vozidla. Vybavili jsme strážníky novými vysílačkami. Dále chceme udělat změny v ošacení těchto strážníků, to znamená hlídky, které jezdí autem, tak dostanou kombinézy, které jim umožní lepší pohyb při akcích. Městská policie dělá i převozy peněz, to znamená, chceme chránit lidi před napadením. Budou vybaveni lehkými vestami proti střelným zbraním. Do výbavy strážníka bude patřit i speciální obušek. Změny se netýkají jen oblasti technických prostředků. Důraz bude kladen i na přípravu městských policistů. Ti budou pravidelně zkoušeni ze sebeobrany a fyzické zdatnosti. Každý měsíc čekají strážníky zkoušky ze znalosti zákona a vyhlášek. Čeká je i školení v oblasti asertivity, komunikace s lidmi a řešení situací s takzvanou chladnou hlavou. Zpěvačka Bára Basiková začíná podnikat v Chomutově. V pátek otevřela spolu se svým manželem architektem Jaromírem Picingrem novou restauraci Chaos. Slavnostní křest byl svěřen hvězdě pařížských mol a soukupových filmů modelce Simoně Krajnové. Jejím úkolem bylo něžně rozbít do fasádu restaurace láhev šampaňského. Tak pro štěstí téhleté nádherné restaurace. Můžu, jo? No, pořádně. Krásná Simona se svého úkolu ujala svérázně, předvedla neuvěřitelný švih pravicí. Střepy se rozlétly na všechny strany a na velikou vzdálenost. Někteří z přihlížejících mužů prohlásili, že s takovou ženou by se prát nechtěli. Já jsem jednou tak jako zkoušela boxovat, jenom samozřejmě to bylo do záběru do filmu. A ten trenér mi říká, že mám šílenou sílu v rukou, což se dneska skutečně potvrdilo. Role úklidové čety se ujala Bára s Jaromírem. Ti v gastronomii již podnikají. V Praze před 2 lety otevřeli stejnojmennou restauraci. A jakým jídlům slavná zpěvačka a její blízká přítelkyně, obdivovaná modelka, neodolají? Dorty, někdy i takový ty malý zákusky, jako jsou třeba větrníky, kremrole, tak neodolám. Tak určitě české kuchyni, protože když jsem žila 12 let v Paříži, tak mi to skutečně chybělo, i když je to na jednu stranu dobře, protože jsem si mohla lehce udržovat moji štíhlou linii, ale taky neodolám italské kuchyni, miluji špagety, ty můžu jíst každý den. Pak ještě thajský jídlo mi chutná,
tak jako z toho Orientu bych si něco vybrala asi. Obě dámy přiznali, že dobré jídlo mají rády, ale co štíhlá linie a mezi hvězdami tak populární diety? Já když začnu držet drasticky diety a začnu si něco jako odepřu si nějakou dobrotu, tak psychicky strádám. Bohužel díky mý profesi je potřeba se neustále v dobré kondici udržovat, takže je potřeba si figuru a kondici hlídat, takže zrovna teď mám období, kdy absolutně nemůžu sladký. Jsem hrozně líná teda a taky nemám na to moc času, ale občas zacvičím, když už vím, že jde do tuhýho, jak se říká, tak navštívím svého trenéra a pár hodin tam jako dřu. V tom, co jim chutná a jak na přebytečná kila, mají Bára Basiková spolu se Simonou Krajnovou jasno. Jak jsou na tom ale s vařením? Já sama moc nevařím, jednak na to nemám vůbec čas a jednak ani nějak mě to moc nebaví. Jak často doma vaříte? Doma vůbec, ale na chalupě, když jsme celá rodina, tak vařím každý den. Jsem strašně špatná kuchařka, to spíš můj manžel, jako mi začíná tak nějak jako doma už vyvařovat, ale koupila jsem si už několik knížek jako s kuchařkou a začnu se učit to jídlo vařit, ale ono to má obrovskou výhodu totiž neumět vařit, protože člověk tolik nepřibírá. Když otevřete tu lednici a nic v ní není, tak zase jako zavřete a jdete spát. Spolu se Simonou Krajnovou přijel na otevírání restaurace Chaos i její novopečený manžel, bývalý model, jehož hlas provází společenskými akcemi i televizními reklamami moderátor Bořek Slezáček. No a kdo jiný by mohl lépe zhodnotit kuchařské umění Simony a Báry než právě jejich manželé? Jaká je Bára kuchařka? Jak byste ji zhodnotil? Jaká je Bára kuchařka? No žádná kuchařka to není. Ne, byl bych možná moc přísnej, musím podotknout, protože mě lidi za to kritizují, když všude říkám, že nevaří. My jsme si pořídili tady nedaleko od v Krušných horách chalupu a tam najednou nějak začala vařit, ale do té doby, já vždycky říkám, si ji znám 5 let, nebo s ní jsem 5 let, že mám jen velkou výhodu, že si pamatuju všechny jídla, které dělala, protože byly asi 4 za těch 5 let. Ale začala vařit a docela nám to s dětma chutná. Jaká je Simona kuchařka? No, Simona umí výborně vařit coldrex. Něco jiného? No, u nás to řeším já tyhle věci, takže... Ale myslím, že má ty tendence, že možná nakupuje kuchařky. Vypadá to, že Bořek je smířen s tím, že v kuchyni bude muset vládnout on. Zřejmě mu ani nic jiného nezbývá. Kdo teda u vás doma bude častěji vařit do budoucna? No samozřejmě můj manžel, protože on má velký talent. Pokud si muž, který je gurmán, vezme za manželku ženu, která příliš často nevaří, nezbývá mu, nežli si otevřít vlastní restauraci a jídelníček přizpůsobit svým chutím. V těch se Jaromír vyzná dokonale. Do chomutovského Chaosu si teď budou moci se svou Bárou zajet na jeho oblíbenou francouzsko-italskou kuchyni. Třeba černý špagety, který já mám osobně hrozně rád. To špagety ze sepiového barviva. Jak všichni asi víme, tak sepie, když se brání, tak vypouští barvivo, aby ji někdo nechytil. S malýma chobotničkama. Bude tady taky třeba klasické stejky, budou tady francouzská nějaká jídla a takový ten průřez italskou kuchyní. Prostor restaurace prošel rozsáhlou rekonstrukcí. Jaromír zde spojil zdánlivě nesourodé prvky materiálové i architektonické z různých období. Například sklepní prostory z 11. století zdobí moderní mořské akvárium, které v návštěvnících vyvolává pocit relaxace. Každý tak má šanci odpoutat se od dennodenního chaosu.